Takže dobrý den, nacházíme se na zámku v Novém Višnic a já vás tímto zvu na prohlídku jeho impozantního podzemí, kde zde je vstup a my se tam budeme podívat. Děkuji. Zde je vchod do úžasného podzemí. Tak, toto je zatím první patro. Tak a my budeme pomalu sestupovat do hlubokého podzemí. Zde je vidět ústí hlubokého tunelu. Zde vpravo je ještě první patro sklepení. Zde vlevo je první patro sklepení, druhá místnost. A nyní budeme sestupovat hlubokým tunelem. Stropy jsou vystužené, protože to začalo padat, ale jinak je tam původní zdivo. Chodba pokračuje. Zde vcházíme do obrovského prostoru a to jsou původní konírny hradu. Ty konírny mají dva velké vstupy. Zde jsou ještě původní zdi. My se vrátíme ke konírnám. V podstatě konírny se nacházejí v obranném zdivu hradu. Tak. Tak, zde vidíme první vchod do stájí. Zde je chod pod bastion.
Zde se nacházejí technické propriety z natáčení filmu o Jánošíkovi. Tak, nyní jsme pod bastionem a zde je vstup do dalšího podzemního patra, které se táhlo pod celým obraným zdivem, takže to bylo další patro a z něj je možné, že skutečně vedla ona úniková chodba. Bohužel to patro je silně zanesené, ale má se čistit. Takže my se vracíme. Zde pohled na původní zdivo. Tak, zde je druhý východ z koníren. Impozantní prostory. Zde se nalézáme pod bastionem. Tak a vracíme se. Tak a tento se pomaličku budeme s podzemím loučit. Takže se vracíme do známé podzemní chodby. No a tímto se s podzemím Višnického zámku loučíme.